Ahoj, tady Lukáš Venček, vítám vás u nového videa. Dneska jsme právě překročili 8 miliard lidí na planetě. Naprosto šílený číslo. Pojďme se podívat, jaký jsou nejlidnatější země na světě. Jak vidíte, tak samozřejmě logicky je to Čína, následovaná Indií, která to velmi pravděpodobně v pár letech překročí. Tady se můžete podívat, jaký byl vlastně růst populace od v podstatě nějakého roku 300 až po současnost, kde vlastně vidíme, že až vlastně v 1800 roce, tak se to začalo opravdu jako strašlivě zvyšovat. Tím, jak se zlepšovala lékařská péče, tak opravdu to bylo velký ten růst. Tady vidíme růst vlastně té populace, jak v čase naopak za posledních 50 let se strašně snižuje. Tak, potom Thailands máme nějaký další číselka a kdyby vás zajímalo, kdy třeba byla právě první miliarda, tak ta byla v roce 1804, druhá miliarda. Když si vezmete jako jo, od roku plácnu nula po tu jednu miliardu, jak moc dlouho to trvalo, jo, tady vlastně to máme napsané, jo, že 1803 let to trvalo z nějakého roku jedna do tohle z toho, jo, z nějakých 200 tisíc lidí na jednu miliardu, pak vlastně na tu druhou miliardu už nám to trvalo jenom 126 let, na třetí miliardu to bylo 30 let, tam byl právě strašlivě rychlej růst. Na třetí miliardu už jenom 14 let, zase to snížilo z toho polovinu. A potom další miliarda 13 let, pak 11 let, 12 let, teď to bylo opět 12 let a začíná se to prodlužovat. Ty další odhady jsou, že vlastně 9 miliard budeme mít zhruba v roce 37, za nějakých plus minus 15 let. A uvidíme, jak to nakonec bude. Snad se toho dožijem. Každopádně ten populační růst už je v podstatě jenom díky Asii a Africe, jo, primárně Africe. Evropa ta v podstatě naprosto vymírá. Takže překročili jsme 8 miliard, opravdu jako hodně drsné číslo, je nás tady opravdu jak tyho myší. A uvidíme, jak se tady budeme mít dále. Já doufám, že dobře. Tak jo, mějte se hezky. Mrkněte na tuhletu stránku worldmatter.info. Docela zajímavý jako statistiky různě prostě ze světa, co tady tak jako jsou. Můžete si tam najít v podstatě, co vás jako napadne, jo? Ať prostě náboženství světový, kde to jak jako je ta populace, ať už na kontinenty nebo konkrétní republiky. Těch informací je tady opravdu jako strašně moc. Doporučuji si to prolítnout. Jo, a tadyhle vlastně nahoře úplně máte právě to počítání, kolik lidí se vlastně narodí, umře ten den vždycky, a nebo prostě od začátku roku. Jo, je strašlivý, jak rychle to stoupá, ty čísla. Jo, opravdu mazec. Tak jo, mějte se hezky a brzy u dalšího videa. Čau.